powinieneś mi przyjaciołeś jedę na całym świecie. SD mi było řečeno, jak budu postupovat při přijímačkách, až budu povolán k Pánu Bohu. Povídám si s Pánem Bohem. Pane Bože, chci si s tebou povídat. Řekni mi a přísahej, že jsi Pán Bůh. Rudolfe, přísahám, jsem Pán Bůh. Viděl jsem, co píšeš, jak se mám přivítat s mojí flotilou. Mám se chovat vojensky jako na zemi nebo kamarádsky. Rudolfe, musíš je oslovit. Zdravím moji flotilu a řekni jim, že jsi jejich velitel. Řekni jim, že děkuješ za návštěvu o Vánocích. Řekni jim, že se můžou na tebe obracet se vším, co potřebují, že to budem společně řešit. Víc, Rudolfe, jak znáš, dokážeš kamarádsky, než jako velitel na zemi. Musí u toho být Amil, to víš, že jo, Rudolfe, on je velitel celé flotily, on tě uvede k tvojí flotile a ty se s ní přivítáš, Pak budeš krátce hovořit s Amilem, než si sjednáte společnou schůzku a budete řešit vše ostatní. Jak se mám zachovat k tobě, Pane Bože, před zraky zvědavých očí, které nás budou sledovat? Rudolfe, ty všechno víš, co budeš umět. Chovej se svědomím, že jsi vedle mě pravá ruka. Pozdrav mě jako ostatní. Řekni, zdravím tě, Pane Bože, a jsem tvoje pravá ruka k plnění úkolu, na které jsi mě povolal. Budu vedle tebe, já osobně a Maruška. Všem učitelům poděkuj za návštěvu o Vánocích a pochval jejich velmi důležitou práci. Pak se obrať na Amila a dokonči s ním přehlídku tvojí flotily a řekni jim, zdravím tě, moje flotilo, jsem váš velitel. Co má Maruška vedle mě za úkol? Ona ti řekne postup, koho máš přivítat. Povede tě. Mám jedno velké přání, aby Maruška už se mnou povídala na hlas a všechno, co kdy bude a jak bude. Už nechci mít tajemství, překvapení, ale realitu, na kterou jsem připraven. Těším se na to a děkuji ti, Pane Bože, za povídání a rady od tebe. Tvoje pravá ruka, Rudolf.